Pokud nás zajímá, jak během života jedince, čili během ontogeneze, probíhá krvetvorba a kde je anatomicky situována, pak pokud si vyneseme zde na ose Y jakousi pomyslnou škálu kapacity krvetvorby a na ose X by to byl věk, tak rozlišíme období před narozením a po narození. Období po narození si rozdělíme přibližně po desetiletích, či to bude 0 narození. A tady bude 10 let, 20, 30, 40, 50, 60, 70 a tak dále. A před narozením dává spíše smysl si to rozdělit na měsíce, čili budeme vycházet z 280 dnů, čili z 10 lunárních měsíců. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak, prvním místem krvetvorby, které se objevuje během ontogeneze, je žloutkový váček, mezenchym žloutkového váčku. Tam ta krvetvorba dominuje přibližně do 3. měsíce. Tam vznikají první krevní buňky. V 3. měsíci začíná se stěhovat krvetvorba do jater, která pak se stává hlavním sídlem krvetvorby, a tato krvetvorba trvá až doby kolem porodu, čili zde máme kousi krvetvorbnou kapacitu jater. K ním se přidává později, ale v menší míře, i slezina, která je anatomicky menší. A hovoříme pak o hepatolienální krvetvorbě. A asi přibližně od 5. měsíce postupně narůstá kapacita kostní dřeně, červené kostní dřeně, která přibližně do 20 let nabývá svého maxima a později s věkem postupně snižuje svou kapacitu. Či tady máme červenou kostní dřeň. Distribuce červené kostní dřeně se liší v dětství a dospělosti. Důležitý je množství té červené kostní dřeně ve spongioze daných kostí a také absolutní anatomická velikost těchto kostí. Čili tady v prvním, druhém decéniu jsou velice významné velké kosti, jako je femur, tibie, humerus a podobně. Později přetrvává červená kostní dřeň pouze v plochých kostech a v malých kostech zmiňme zejména ty nejvýznamnější jsou obratlé, kosti pánve, velké ploché kosti, významné sídlo krvetvorby v dospělosti, žebra, sternum a ploché kosti kalvy. Mluvíme o červené kostní dřeni, pak čistě schematicky histologie.
by vypadala tak, že máme v ní dilatované zvláštní kapiláry, zvané krevní sinusoidy. Ty mají široké rozestupy mezi svými endotelovými buňkami, čili jsou velice permeabilní, prostupné, umožňují snadný průnik buněk i látek mezi nimi. Do těch fenestrací vstupují buňky svým výběžky, například megakaryocyt, tam uvolňuje ty úlomky ze svých výběžků, které odtékají s krevním proudem. Čili tady může být příklad mnohojaderného megakaryocytu. Tady nakreslím ještě další krevní sinusoidu na podélném řezu. A u ní bývají shluky těch jednotlivých krvetvorných řad, například červené krevní řady, kde nacházíme různá stádia pro erytroblastů se jejich postupně se měnící morfologií a retikulocity a normocity už jsou uvolňovány do krevního proudu. Či tady máme takový ostrůvek pomyslný erytropoezy. Erytropoetický ostrůvek, také zvaný erytron. Zde je endotel sinusoidy, který je nesouvislý. Tady máme opět sinusoidu. Megakaryocyt. Oporou té červené kostní dřeně jsou retikulární buňky s jejich výběžky a retikulárními vlákny, které tvoří celou opornou síť. Pak tam jsou fibroblasty, různá příměs tukových buněk, čili skupinku adipocitů s jejich excentrickými jádry a tukovými vakuolami a oporná síť retikulárních vláken. Čili retikulární vazivové buňky. Retikulární vlákna. Neplést tyto retikulární vazivové buňky s prekurzory erytrocytů, kterým si říká retikulocyty, ano. Pak tady máme fibroblasty, adipocity a zejména specifické mikroprostředí. Řada těch buněk se podílí na tvorbě uvolňování různých regulačních, diferenciačních a růstových faktorů, které tvoří dosud nepříliš přesně prozkoumané mikroprostředí té krvetvorné dřeně. K zhodnocení té morfologie se používá více postupů. Jeden z nich, jednou z metod, je tzv. Index buněčnatosti kostní dřeně. Přibližně měl odpovídat číslu 100 minus věk
v letech? Plus minus 10%. Čili příklad pro 30-letého člověka, máme zde 100 minus 30, to je, to tady odpovídá indexu budoucnosti 70 plus minus 10%. Krvetvorba je tvořena nebo ovlivňována celou řadou růstových diferenciačních faktorů a také hormonem erytropoetinem. Signálem pro jeho vyplavení je zejména snížený parciální tlak kyslíku a jeho hlavním zdrojem jsou ledviny, dalším přidatným zdrojem jsou játra.